Ahoj, jsem v Trenkách, co vy? <laughs> je tady vedro jako svině, vole. Kámo, ale už začínáme Trenkovou sezónu, já jsem tak má v Trenkách, přísahám. jako já už nebudu nahrávat jinak, já jsem sem došel, že jo? A tady je vedro, ty vole. Já říkám, seru na to, vole. No to každopádně tohle je nový úvod, rozkecána. Takže vás vítáme všechny, ahoj. Čau tě. No a velko, řekni, o čem si budeme povídat, kromě o Trenkách? Na sa budeme rozprávať o Allegri, budeme se rozprávať o Bayerně, budeme sa rozprávať o Chelsea a taktiež o Barcelone, keďže tam máme nějaké situácie s Jamalom, situácie s Felixom, s Kancelom a uvidíme ešte k akým všetkým trenkám sa nejako dostaneme. Čo sa týka YouTube časti, tak tu začínáme nějakou, nějakou si budeme prepájať Ligu majstrov, Ligovú sezónu a samozrejme nevynecháme ani duel Manchester United vs. Liverpool. <laughs> To nevynecháme. Yes, necháme. <laughs> to nevynecháme tentokrát to necháme na YouTube čas, nebudeme to dávať iba na hero. Ne, to určitě, ne, to necháme na YouTube pekno. <laughs> necháme na YouTube. Takže začínáme právě uh, tu YouTubeovou částou to logicky, s tým, že <laughs> <laughs> štartuje liga mistrů, tak vás všetkých je pozýváme na streamy, které se tady budou konať pravidelně na Discordě. Budeme streamovat vždycky oba zápasy, teda keďže. UEFA rozhodla, že čtvrtfinále se bude hrát v jeden den a v jeden čas. Pozdravujeme Markeťákov. Fakt Sajný. to je to je něco vynikajúce. Zajtra máme vlastně Arsenal, Bayern Nicho a Real City. Vyberte si, který zápas budete sledovat. A, hla, a, hla, bude a hlavně ty pičo, že ty jejich pochcaní skupiny, kde hrajou ty vole nějaký úplný retardí, který nikoho nezajíme. Kámo, za celou skupinovou fázi ti vždycky zajímají dva zápasy. Z těch kolik jejich je pičo 193 tak z těch 193 zápasů zajímají dva. Hraje se to ve dva časy, každý den. A když hraje čtvrtfinále ligy mistrů. Ale jedna větší skupina se hrá o 7. Pozdrav. Ale chápem, že je to možné. A jedno, ale jako když to jde tam v nějakých skupinách, kde, kde hraje ty vole nějaký CSK s Bělehradem, ty vole, který ani nevím, bude, <laughs> že tam vůbec mají trávník, ty vole. <laughs> tak to samozřejmě může být. A teď, když tady hrajou takovéhle zápasy, tak je, to, to, je úplně retardace, jako to tak Mě to no. mega protože já jsem chtěl vidět oba zápasy, že jo. No právě, já si budu sledovat rea, re, re, Real City. No já taky, že jo, a... ale sere mě to, protože jsem chtěl vidět i Arsenal jako. No právě, já budu mě preklikávat, když se stane něco významné, ale budu na dva no. monitory jedině, no. No jako já jako budu koukat na jeden, že já nemám rád to koukání na dva, protože pak ne, nekoukáš vlastně na nic, jako je, že já budu koukat no, jenom, jenom na City, City, Real. Ale, ale, ale sere mě to, protože jako prostě vlastně je to na hovno, no. A co no se a hraje zvláš, ten konič... druhý den? Peže Barcelona a atleti Dortmund. Tak tam si to vyberěš. Okay. Tam Pustí je to v pohodě. No, a pohoda. Ale jako ten zajtrajšok pro tých, to počívají teraz live na hero, tak to je hrozné peklo. nehnevajte se, ale tak to nás ukráti, tak to ukráti futbolový svět vlastně. tak to zápasy, keď konečně to čtvrtfinále fakt stojí za něčo. No jasně, kámo, konečně, po kolika letech nikoho zajímá čtvrtfinál Ligi mistrů. Po kolika letech, no. letech ty vole. <laughs> to to bys mě to dehonestuju, de co přiznám se. No je tak, kámo, minulý min, minule, rok ty vole, tam byly ve čtvrtfinále ty vole Benfiky a, a, tyhle všechny týmy, víš co. Že to bylo, byl tam Villarreal, který se dostal až do semifinále, ok, dostali se do semifinále, ale jakože, no prostě konečně ty vole, fakt zajímavý čtvrtfinále, jako za mě to je letos nejlepší vyřazovací část za dlouhou dobu, nebo má potenciál být nejlepší. Já se přiznám, že asi nepamětám Aspoň minimální, co my nahráváme, a to už bude nějakých pět roků, si nepamětám, aby jsme měli také to Ako finále. Ako možná někdo opraví, no, možná někdo. Niekto... A, a hlavně vím si, že prostě furt se tady přidávají zápasy nějaký těch úplně bezvýznamný turné, na který stejně se nikdo nedívá, těch, co se to jmenuje, národ, Ligi ty ligy národů a tyhle úplný nesmysly, na které se nikdo světa klubou? Majst... To zase nikoho nebude zajímat, kam to je jak tohle současný si světa klubu. To ti je úplně jedno. To, no. víš, když zjistíš, že se to hrálo, až ti přijde zpráva, že to evropský tým vyhrál. No. Takže jo, on si to vlastně hrál. To, to je zase úplně, úplně zápasy, které. Pro fanoušky toho týmu je to asi nějaká dobrá věc. To si asi pozřeš, kámo, oni tak hrátí. No dobře, jo, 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 jasně, ale tak jako svůj oblíbený tým si podíváš, když hrajou s Nottingham Forest, a necpou to do televize, víš co? No, Jakože, vůbec, no, nebo, dobře, ale myslím to tím stylem, že jako nedělej na to speciální soutěž, víš? No jasně, no, jasné. Špeciálná zápas s Forest. Forest. No. Takže Vyhraš. jako... Je to, je to prostě úplně jako mimo. No. Mm, je to mimo. je to mimo. Zvlášť takovýhle zápas, já tomu fakt jako nerozumím. Že když to jde ve skupinách, proč to nemůže být jeden od sedmi a druhý od devíti? No nevím, je to... Prostě tak. Je to retardované, zhodněme mm. se. Možná někdo má nějaký argument, že proč to teda nemůže být v rovnaký čas, ale podle mě... Mňa... Uh to nějak prostě nedává nedává smysl a podle sama si Liga tým to škodí, škodí si všetky marketingové a to věci není a... kámo, to není jenom takhle, že Liga mistrů, tak jakože to je absolutně mimo, protože je to v jedné soutěži. To je prostě absolutně mimo. No, ale, souhlasný. už, i, ale už jenom to, když ty vidíš, že v premě. to bylo nějak minulý víkend, myslím, že to bylo, kde se hrály tři velký zápasy. Jeden v, hrál Dortmund Bayern, Uh, pak hrál v Anglii někdo a ve Španělsku někdo a všechny tři zápasy byly plus minus ve stejný čas. A kam já bych se třeba podíval na všechny tři, ale když se hrajou všechny ve stejný čas, tak jasný, že budu koukat na Premier League, jo. No, to dává smysl. Takže, takže ale, ale taky jsem si řekl, že bych se podíval i na ten Dortmund Bayern, jo. Podíval bych se, jak tu se prohraje. No a <laughs> místo toho ty vole. Nemůžu ani, jo. Vado se vrátil na Discord a už tu hejtuješ Bayern, to je hrozné. <laughs> in. Legenda. Tuchel in Tuchel je to tak, legenda Specialista Jinak minule padl taký nápad, že by sme vlastně behom podcastu streamovali vlastně i celý Discord ale potom jsme si povedali, že keď tam se dějí také zverstva a to je toľko věcí že by to asi nebylo velmi dobré řešení jako, Jak jsi to myslel? No, že by si měl prostě podcast a vedle bys si měl ještě ten chat, víš To je král. No, to... <laughs> to nevím, či by, či by někteří zvládli, no. Tam by se pretekali kdo no. pošle veču blbost, no. No právě, no. <laughs> nám tu už běhají sloníky, už nám tu běhají, beha. no zatím ještě nám tu nebehá z denda mezi medzi poprsím, ale v pohodě, <laughs> to ještě jen přijde. A je to no, je Kamil. No, no. každopádně Liga majstrov, máme teda úplně už takovou asi nejlepší představu o tom, ako by to teda mohlo dopadnout před tím prvým hracím kolom, já ja si opět neodpustím nějaké ty opta statistiky a super superpočítače, že jako by to mohlo vyzerať. Aktuálně teda opta superpočítač vyveštil, že... Kto je pro těba Luky otázka teda? Podle opty a superpočítače největším favoritom, ale prvá trojka favoritů. City, Paříž, Real. V poradí, ale to je, co si trafil, je to City, Real, PSG. No a predstavte si, že poměrně velké šance na postup, teda že sa vlastně kvalifikujú do semifinále, má Arsenal vlastně po, po Manchester City mm. má druhé největší šance na postup do semifinále Arsenal. 58%. Mm. Bayern teda výrazně, výrazně klesá v tomto smere. Tak to je tou formou, že, že furt prohrávají. Mm. A vůbec jim teda opta neverí, že by teda, že by se mali kvalifikovat vůbec do toho semifinále. nie to ještě ísť do finále, a aktuální šance na výhratie pohára sú na úrovni 6,2 Čiže ještě dokonce za Borussia Dortmundu v tomto smere. Že uvidíme, jak hmm. to bude nějak výpovědnou hodnotu, to, měme, to je, to je, to, je tým losom má, samozřejmě, no. to je tým losom samozřejmě, ale len tak, akože, <laughs> že, že byste mali představu, čo rozprávajú teda aj tieto super počítače. A teda půjdeme na zápas Arsenal Bayern. Luky, ty si tam vlastně už v minulém díli asi dva dozadu, povedal, že teda favorita je skoro Arsenal, máme tam aj tu stávku, to ja už preklínam, že som do toho vôbec išiel. Každopádně stávka je. Uh, Arsenal ide do toho s brutálnou formou, v roku 2024 ešte neprehrali, 10 vítězství, 1 remíza s Manchesterom City, 33 straných gólov, 4 inkasované góly, uh, zranění asi nič také, čo by malo nejako výrazne ovplyvniť uh, Arsenal, kdežto teda Bayern Mníchov tam má vyautovaného hlavne teda Sašu Bea a Bonu Sara, by ste náhodou ešte chceli. S tým, že do tréningu sa vrátil Manu Neuer, Kingsley Coman, Leroy Sané, Mazraoui, Pavlovič. Všetci by teda mali v k dispozícii. Luky, máme tu tu katastrofálnu formu Bayernu Mníchov, to tak môžeme nejako premostiť aj k tomu, že vlastne Bayern vyhrával proti Heidenheimu, čo je tým, ktorý postúpil do druhé ligy. Vyhrávali 2-0 oni prehrajú 3-2. Uh -huh. Tak vidíš ty šance, minule si myslím vravel 60 na 40 pre Arsenal, tak s Aha. touto formou budeš ještě víc skeptický pro Bayern, lebo já přiznám se asi som. Já ne, já to, já to vidím jako furt stejně 60 na 40 jako pro Arsenal, furt je to Liga mistrů, je to něco jiného prostě, v té Bundeslize reálně oni nemají absolutně žádnou motivaci, jakože co je jejich motivace? Nic. Oni stejně ví, že titul už nevyhrajou, že tam je to úplně ztracený, Tuchel asi taky není zrovna jejich oblíbenec, takže za ní asi taky bojovat nebudou takže tam jako nemají žádnou motivaci, takže já bych zase nedával moc velkou váhu třeba tomu poslednímu výsledku v lize. No. Já ja se přiznám, že já ja jsem skoro už tak luký na tých vážkách, že podle mě, podle můjho názoru, mala prý reakcia. Já ja už jsem o tom rozprával možno předtím, odvetou s Láciom, mm -hmm. ale teraz, keď vidím ten Bayern úplně odovzdaný v zápase s moc moci tam prvom pořad celkom dominovali, Vidím, že prehrajú takýto zápas. Ja viem motivácia niečo, ale fakt ten Bayern je příšerný, odovzdaný a já ja, keby som se tak převtělil, že sa ako nechce být športový ředitel, tak by som se do toho dál nějak, do toho vložil A uh u -huh. a on by tu chlo skončil. taký, vole. <laughs> by som by taký, ale já ja by som... Rádne v něm, že nemají prachy, vole. <laughs> <laughs> Nemohlo by nakupovat. Ne, no, asi, to na Paříž, jak to nedelá ředitele, vole. No práve. No každopádne, jaké som bol v pozícii toho Eberla alebo tých ďalších ľudí, ktorí o tom rozhodujú, ja by som asi išiel z takého veľkého risku. Možno sa mi to vypomstí, neviem, pretože možno Bayern fakt porazí ten ale však vieme, že majú tie skúsenosti, majú tu kvalitu. Možno nie formu, ale tú kvalitu. Ale ja by som asi šiel do toho, keď dokázali ísť s Nagelsmannom do takého risku v minulej sezóne, a im to sice nevyšlo, ale išli do toho risku, tak ja nevidím dôvod, prečo by nemohli ísť do nejakej solšeroviny. A i takto tři zápas tri dny před zápasem s Arsenalem. Mm. Jako Jako no já, nevidím, bych, já v čom já bych, by to bylo horší. No fakt já bych nevidím, to nedělal, by... protože viděl si, jak zaply zláce, je oni taky měli šílenou formu. Ale proč prostě si tu odvetu zlácem Lácem zvládli by perfektně, že jo? A to že bylo brutální, ale pro zláci, Lácio, které se trápí, je nějaké 8, jak se nemýlím, teraz tak jo paměť, iba, čo si pamätám, séria a uh -huh. s Arsenalom, který neprehral, který drtí totálně celú Premier League, mně to príde jako... Možná se to vypomstí, je to iba, ako to cítím já, ja, ale uh -huh. já ja si myslím, že mali z do toho. Já jsem čítal uh -huh. nějaké špekulácie, že tam majú Miraklózeho někde v, v rezerve, alebo kde, uh -huh. že by to mohla být nějaká varianta. Možno by to nějaký manažer zobral, aj fakt iba na interim manažera, že prostě zkusím urobiť nějaký odpal v kariére, ako. Fakt se pýtám, mm. že v čom by to bylo horší. V čom by ale to bylo horší s někým jiným. Jako kluci tady píšou i ve skupině, že, že Lácio jako není měřítko, S čímž já samozřejmě souhlasím, ale furt oni ten první zápas na láciu prohráli. To znamená, že ten druhý zápas jako museli zvládnout a museli postoupit. Uh, a zvládli to jako úplně v pohodě. Takže já minimálně si říkám, že kam chceš udělat stejnou chybu, jak udělali minulý rok, že víš, že. To je podle to nejhorší, co můžeš udělat, protože ty ho vyhodíš. Jako stejně, jako neříkám, že jako je šance s samozřejmě postupit, ale... Ale oni urobili chybu hlavně s Tuchelom. Víš, oni urobili možná chybu to, že odvolali uh, Nagelsmana, ale oni urobili ještě možná větší chybu to, že právě tam dali Tuchela. Víš, že Tuchel může být chyba. Nerozhodnutí, rozhodnutí, ale osoba, že to byl právě Tuchel, kým nahradili toho Nagelsmana. Když se pozdějme na tu formu napříč celým rokom. Jako na Takže možná stranu, to mi príde, jo, že mi přijde, že Jako jo, ale na druhou stranu prostě v... já hele možná jako vlastně nevycházím z ní nebo takhle, no, vycházím to je jenom ťažko, z minulosti to je prost... jako, já vycházím no, prostě ne. jenom z minulosti, protože furt dostal se z Paříží do finále ligy mistrů, což nikdo nedokázal a vyhrál, a to je dávno, Liga, tam. já vím, ale vyhrál ligu mistrů z Chelsea a a za mě jako to není trenér, který já bych chtěl ve svém týmu ani náhodou, za mě to vůbec není trenér do dlouhodobé soutěže za mě je to prostě trenér, který patří buď do reprezentace, že tam by potom mohl být velmi dobrý, a nebo obecně prostě trenér do pohárových soutěží. A tam ukázal i v minulosti, že dokáže udělat prostě ty výsledky. A tam, tam bych mu já třeba věřil na no, tom Tuchelovi. Takže já si stejně myslím, že Arsenal má prostě brutální formu, extrémně, jako ať už by tam byl jakýkoliv trenér, tak by bylo extrémně těžký porazit Arsenal. Ale ale Proto určitě si to. já, bych, já, ja bych, ja bych do toho 100% nešel. A zároveň, jako takhle kdyby vypadl, jak bych ho samozřejmě vyhodil a nemá smysl, aby dokončoval sezónu to úplně ničem. Ale... A čo v případě, že například Arsenal vyhrá doma 2-0? Že bude to hratelné, ale s malou šancou. Ani tam by si ho nevyhodil, lebo jakože 2-0 dá sa. Zvláště, no teda Arsenal hrá první zápas doma, ale už je to tak. velmi náročné. Ale stále je to ještě v nějaké. Hele, v tu chvíli už bych se o tom bavil, že bych tam hodil ně někoho, prostě já nevím. Protože v tu chvíli už to nemůžeš. Víš, že to už je lepší situace. Protože pokud oni prohrajou v Londýně a přijde tam, já nevím, ať už to bude Klóze nebo kdokoliv jiný, tak ho nebudou kritizovat že, za to, že vypadne. Chápeš, ty mistru? No jasné. Ale v momentě, kdyby ho tam dali před tím venkovním zápasem a on prohrál třeba 2 nebo 3 0 venku, tak si řekne, ty ve Tuchlem to mohlo být jiný. Víš, ale ty, ty pokud bys ho vyvěděl po tom prvním zápase, tak vlastně smázneš takovou tu otázku, že s tuchlem to mohlo být jiný, protože nemohlo, nebo respektive nebylo. Otázka, že jak popravdě si myslím, že keby jsme si tu robili anketku mezi fanoušekmi Bayernu, že či teda Tuchela vyhodit před zápasem zaznal, nebo po, tak si myslím, že 99% bylo, že před, a tím pádem by se to možno rozhodnutí až tak nekritizovalo. Ako my bychom si možno podali v podcaste, no, no okay, že okay, jo. Mohli to, by... To nechať, ono, ono ale... před by se to nekritizovalo. Pokud by, prohrali, pokud by tam na to a prohrálo by tam 3-0, by to byla brutální kritika. Myslíš? No kámo, jasně. Protože by, by byli neskušen... rádi, že tu chela vyhodili. Mm, kámo, ne, ne, to, by, to, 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 říkají teďka, ale kámo, to by byl neskušený manažer s, tuhle minimálně mistrů efekt a tyhle věci. A já, já nevěřím tomu, že to by prostě museli uhrát, jakože by museli prohrát těsně, že by to muselo být fakt vyrovnaný a kdyby vypadli, jak by se nic neřeklo. Ale pokud by to skončilo jak, jako, jako minulý rok na City, když tam právě přišel Tuchel, tak to, to, to si nemyslím, že by se akceptovalo vůbec dobře. Mm, mm. Takže kluky se nemůžete vědět do komentáru, jakoby byste se vy rozhodli, či byste teda Tuchela vyhodili už po zápase s Heidenheimem, alebo teda by to ještě s ním riskli. A je proti Arsenalu, já se přiznám, že to fakt, jak se pozrieme vyslovene na formu a odmyslíme si, že Arsenal je v té ligé neskúsený, že Bayern neskúsený, já nevím, že prostě Bayern má toho Le uh, levandovského Kejna, sorry, a nevím, čo všetko, že Tuchel je nový manažer, tak len, aby to nedopadlo nějakým brutálním debaklom, zvlášť ještě teda na Emirates Stadium. To podle mě hrozí a to už bylo taky, že posledný asi klínec do rakvy pro Tomasa Tuchela. No a čo bude ďalej, neviem, to sme rozobrali asi v minulom, v minulom, videu, na to, či v minulom videu, v minulom podcaste, na to už asi nemá nejaký zmysel nejako, reagovat, reagovať, rozoberať viacej. Inak veľmi ma pobavil teda výrok Tomasa Tuchela. <laughs> Pozdravujem chlapcu z Miasan San Bayern z facebookovej stránky. Oni tam vlastne dohľadali, že vieš, co povedal Tuchel pred zápasom s Heidenheimom? No. Sa ho pýtali, že aké sú dôvody, prečo by mal Bayern vyhrať. <laughs> A Tuchel odpovědal, je hodně dôvodov, proč by, prečo by to dnes význě muselo. Je horúco, štadion je proti nám a strácame 13 bodů na Leverkusen. <coughs> a to je jakože fakt řek? Jo, preskaj. <coughs> mm? Hodně dobrý, pozitivní. ho. Velmi <coughs> <veľmi těženává práva. coughs> pozitivné vyjadreně Tomase Tuchela před zápasem, že je horúco a štadion je proti nám. Nakonec to tak dopadlo, že Stadion bol proti ním a bylo horko. Však vidíme, že máme tu oteplovanie, odkedy máme nového prezidenta. A e, z toho dôvodu vlastne môžeme tak premosit teraz aj tej Bundesliga. V Majstrov sa ešte vrátíme. E, 16 bodov Bayern Leverkusen náskok, stačia im 3 body. Navíc k tomu všetkému Leverkusen ešte uhral e, Nemecký pohár do finále, tam sa stretnú s Kaiserslauternom, tak sa mi zdá, že to je Kaiserslautern. Do toho ještě čaká Leverkusen, teda Evropská liga, kde mají teda nepríjemný West Ham, zhodneme se, ten štýl bude velmi zaujímavé sledovat, že ako si Leverkusen poradí s takým týmom, jako je West Ham. To může být celkom fajn zápas pre takých futbolových nadšencov. Luky, išel by si vyslovene, že Bundesliga bez prehry, alebo treble all the way? <laughs> Asi Bundesliga bez prohry. Vážně? Protože to nikdo předtím nedal. Treble už jako byl udělaný a byl udělaný opravdový treble, ne fake Ne Liverpoolský. <laughs> <laughs> tak Liverpoolský je z Karabálka, pomyště. <laughs> no ne, a nebo Evropská, to je jedno. Takže išel by si bez prohry? Já jo, protože tak jako treble udělal Bayern, že jo? Mm. Ale jako bez prohry nikdo v Německu byl by první, kdo to udělal. Takže za mě jako... Za mě radši, jo, za mě radši bez, bez prohry, no. Ale viděli jsme, sezón. že teda v tom posledním zápase, který hráli, myslím, že to byl Union Berlin. Uh -huh. Tak ta zostava byla trošku prenotovaná, no, Takže jasný. asi tam vidíme nějaký úmysel šabyho prostě možno to zkusit uhrať jakože bez prohry s B v úvodzovkách, uh -huh. ale zároveň urobit brutální úspěch Evropské ligy. No, Jasně, samozřejmě že nej, nejlepší by bylo kamo, i kdyby mělo být konce sezóny už jenom každý zápas Remíza. Tak je to vlastně úspěch. No jasné, lebo však... nenahaňame po, počty bodov, naháňáme už iba to, že to má být bez prehry. Přesně, ano. A navíc ten německý pohár, to se bude hrát někdy na konci sezóny. Jo, to, už to je vlastně bezpředmětné, že, že tam můžeš. No. To už je bezpredmetné, tam si už môžu fakt dát potom tu úplnou úplnú, úplnú fulku, takže minimálně teda double je velmi blízko pre Barleverku Kusena tu. To ještě možná věc opět hmm. umocňuje to, jakou sezónu brutálnu robil ne, Shabby, soulaz, já to, že... Jako souhlas. A jinak Heby tam píše, že poháry bys měl tři, zatímco když to dáš bez prohry, tak budeš mít jenom někde napsaný. To, to není jako pravda, protože to je jako rekord prostě šírera. Víš, jak je to dlouho, co Shearer skončil a doteďka se o něm mluví jako, že Kane mohl překonat jeho rekord, ale zase ho nepřekonal. Že jo? Prostě je, to, je, to, v rekordních zápesech a, a, to už ti nikdo nesmaze, nesmaže, že si byl první. Stejně jako o Arsenalu se mluví o týmu, který vyhrál Premier League bez Nikdy prohry. neprohrál. No Sluhlasný. jasně, jako, jako, jediný. A kámo to... Jako doteďka se o tom mluví, že to nikdo, nikdo jako nepřekonal prostě. Takže za mě to velká věc vyhrát bez prohry. A za mě v, něco jiného by bylo, kdyby to bylo Liga mistrů. Ale za mě jako je cenější Vyhrát bez prohry, než vyhrát Evropskou ligu. Mm -hmm. aspoň, aspoň já, ale zase pro to... Bayer Leverkusen to bude zase i ta Evropská liga. To je brutální trofeje pro nich, to nezabudajme. Ne, jako, ale je, jednoznačně, třeba... jako jednoznačně, no. je to jednoznačně, ale myslím si, že Evropskou ligu mají možnost vyhrát uh, no příští rok, když budou v mistrů, tak asi ne, ale jakože někdy v budoucnu mají určitě šanci vyhrát Evropskou ligu, že tomu věřím. Udělat sezónu bez prohry v Bundeslize si myslím, že se už, už jim nikdy nemá šanci povíst. Mm. To je prostě extrémně je ojedinělý ne. a to potom už se jim nikdy nepovede, a, a já bych šel radši za tímhle, než za něčím, co, co prostě můžeš udělat mm, někdy, jako prostě v budoucnu kdykoliv prakticky. Mm. No, ne, úplně kdykoliv, ale jako, že je to určitě Chápe. reálnější varianta. Jinak, co se týká té Evropské ligy, som to úplně uzavřel, tak tam je treba zabúdat, že stále teda Bayern Leverkusen má i velmi náročný los v této soutěži. Teraz mají West Ham a potom ich čaká jeden z dvojice AC Milano a AS Riem. Hlavně ten AS sa se právě odvolaním Joseho Mourinho dost nakopol a v tabulke seria teda idú nahoru, jsou aktuálně na 5. místě. A Liga majestru je velmi blízko, postupili vlastně i v tej Evropské lige jednoznačně cez Brighton. Takže mají tam tuto dvojicu v případnom semifinále, no a finále tak tam hrozí Liverpool, takže ta cesta v Evropské ligi je ještě fakt velmi náročná. No extrémně, extrémně. No, no. Nehovorím, že je to úplně level ligy majstrov, to asi ne, ale finále proti Liverpoolu nie je asi velmi jednoduché úplně to zvládnout, takže Co aj tam ich čaká ještě velmi velmi dlhá, dlhá cesta. Abych se ještě vrátil k tomu Bayernu a té ligi majstrov, keď jsme už tak trošku odbočili, tak pre Bayern to bola piata prehra v Bundesliga v tejto sezóne a stalo se to vlastne už oh, dokonca šiesta, oh, sorry, s tým, že takéto niečo, že by Bayern prehral viac ako 5 zápasov sa stalo v Bundesliga od sezóny 11-12 naposledy, no a prvýkrát od roku 2000 se stalo, že by Bayern prehral Bundesligový zápas proti debutantovi v prvej lige. velmi také ostré vyjadrenie vydal aj Max Eberl, který vlastně povedal, že Teď je mi úplně uprdele hľadanie nového trénera. Teď nám jde o úterní zápas. To je samo o sebe dost komplikované. V úterý musíme jít do Londýna, stretnúť se s tým, který pri vší úcte k Heidenheimu je o trídu výš, pokud je o způsob, jakým hrají fotbal. Opravdu musíme otočiť vše vzhůru nohama, abychom tam nedostali na facková, no? To boli dos úprimné slova Eberleho, který teda pokračoval. Po zápase s Dortmundom sme hráčom povedali, že si majú všetci nájsť nejakú chvílku na to, aby sa nad sebou zamysleli. Uh, a potom se odohrá druhý polčas a, a pak se odohraje aha sorry, pak se dnešní druhý polčas. Každý tedy vždycky vyžaduje, každý tedy chce, ale až na hřišti, kde se na to opravdu záleží, to není to, co byste očekávali od Bayernu Mníchov. Právě jsem přišel sem do klubu a vidím to. Je to prostě příliš málo. Mám velký respekt tomu, čeho Bayern v uplynulých desetiletích dosáhl, ale tohle prostě není Bayern, který znám a ke kterému jsem vždycky měl velký respekt. Čiže on to tam išel dost tvrdo a zároveň povedal, že uh, nemali nemá, by se na sezonu pozerať tak, že no tak skončíme druzí, lebo že zatiaľ nie sú ani druzí a když se pozrěká na tabulku, tak Stuttgart má už rovnaký počet bodov, jako ako, Bayern Mníchov A to by už byla hamba za mě. Uh -huh. <laughs> ak by Bayern skončil tretí. Jako vím, že v konečnom zúčtovaní to nehrá nějakou rolu, či si druhý, alebo tretí. Ale to by už byl celkom průsel. Je za mě už. obecně jako celý angažmá Tuchela extrémní fail a absolutní průser. No. Jako má se to může zachránit. To by to si povezme upřímně. Může, může, může určitě, no. Ale jakože zatím je to absolutní průser, že přišel minulý rok, vypadl z ligy mistrů, vypadl z poháru a vyhrál teda tu Bundesligu. A se štěstím, ale na to se nikdo ptát nebude, že jim to Dortmund jako daroval, ale... Ale když si to tak vemeš, tak on vlastně dva roky, on mohl přijít Tuchel na dva roky a potom co deset let v řadě vyhráli, tak by dvakrát nevyhrál. <laughs> mm. <laughs> to, je, to je velký ten, týba. To je jakože velká věc. Jinak no. velmi pozitivně do toho někde ani právě Max Eberl, který vlastně povedal, že co vám dává naději pro zápas s Arsenalom? A on na to odpovedal, v tuhle chvíli mi nic nenapadá. <laughs> Ale já třeba nejsem proti takovému vyjádření, protože to může nasrat spoustu hráčů, kteří si řeknou, uh, ukázat, že na to máme. No. Protože taký to chválení to je tady také, už fungovat nebude. No právě, a zároveň to je také, by som povedal, dost tvrdé, priame a možná je to je taká pravda, kterou by ty hráči, manažery, fanočky mali počuť. Uh -huh. Lebo skutečně tento Bayern, no, no já si nepamět. Ako mali jsme tu éra, éru Nika Kovača, ale já si nepamětám tak příšerný Bayern, ani pod Nikon Kováčem. že kámo, jakože to, to Tuchelu v Bayern je určitě nejhorší za posledních deset let jednoznačně úplně. I když to Aj iba jako... vysloveně na, na vinu Tuchelovi? Toto je celkom dost argument, protože víme, že tam byly v minulosti dost podivné nákupy od Salihami No určitě. Že nevždy se všetko zvládlo, čiže je to vysloveně chyba iba Tuchela. Za mě jako jo, protože ty podivný nákupy byly za Nagelsmana. A Nagelsman s těma podivnýma nákupama dokázal vyhrávat. Tuchel potom dostal jako super přestupy a se je to všechno posral. Takže jako za mě to jednoznačně, tak pokud jsem dokázal vyhrávat Nagelsman. To, a, a, ještě bez útočníka, víš co? Nagelsman tam dokázal vyhrávat s tím, s tím Bounasarem a tady s těma všema. A a, a, ještě měl v útoku čupa, ty vole. Víš co, tady má Kejna, který je klasicky nejlepší střelec ligy. A bojuje tady se no, a bojuje tady se Stuttgartem o třetí místo, že jo? Mm. Ale dosa kritizuje například výkony některých hráčů, dosa kritizuje Gorecka, kritizuje se Sane v úvodě byl fantastický, teď úplně je stratený. Gnabrydě vlastně, to, to komandě prostě to. Práce jako trenéra, jako si má, jako za mě hráči jako Gnabry Coman, prostě nejsou nějak top a nikdy ani nebyli. Ale. ale nikdy nebyl nějak tak příšerný, povedzme si upřímně. No, že to no, je jasně, ale to je práce trenéra, to je práce trenéra. Nechápu, jakože... ale to je prostě práce trenéra, že tohle. Uh -huh. Tohle jako. Víš co, nemůže se ti prostě najednou z ničeho nic horší který deset let byl nejlepší. A teď najednou jakože je prostě tragický, no. to, je jako, je to samozřejmě i systémem, protože Kimich extrémně těžil z, toho systému pod Nagelsmannem, že tam byl naprosto klíčový hráč, jo. Bys ho prostě neviděl, že by ho poslal na beka jako někdy. A nebo že by... Teraz, ale by teda se celkem na tom bekovi, přiznám se. Někteří dokonce rozprávají to myslím teraz vážne, že v tej zálohe to už nebolo ono. Tam sa môžeme baviť o tom, že asi ta éra Gorecka Kymich fakt to už definitivně skončilo, ale právě si ho chvália, že na tom pravom bekovi aktuálne to dává nějaký väčší zmysel jako ten stred zálohy Gorecka kimich lebo toto už táto dvojica ako kedy si bola, kedysi bola skvelá, tak teraz to už nie je tak dokonalé a No, by jako, by to, jak, jako, jako by to bylo, ten Pálhýňa. To by jako možno by, to by, keby by ten Pálhýňa jako Kimich. Právě, by právě, právě. Lepší, jakože za mě, povedat. kdyby se vrátil na Gelsman, tak Kimich v žádném případě nehraje Beka. Hra určitě střed hřiště a hraje klíčovou roli. Mm. -hmm. Tím jsem se jako úplně jistý třeba. To stejný, jako kdyby v Bayernu byl Guardiola. Tak Kimich je naprosto klíčový hráč. A tam by možno hral Beka. Mm, možná, ale určitě by byl jakože naprosto klíčový hráč. Mm. Petě rozpráva, že Kimi hrá Beka v německé repre. Jsem ani nevěděl, přiznám se. Ale zase tam až ten výber těch záložníků vrátil se ještě Tony Cross. Jo, a tam, a tam žádného Beka. Jednak tam máš jako extrémní přetlak a zároveň jo, tam ty Beky ani nemáš. No, Německá repre vlastně... má dlouhodobě obrovský problém prostě s Bekama, že jo? takže... Kto tam? Tady za tím, za tím, co tady si můžeš prostě koupit, koho chceš, protože nemusíš řešit, že potřebuješ Němce, že jo. Hmm. myslím, že hrával Klosterman a nevím, kdo každý těch backů. Tam se, tam se vždycky ty tý... krání věci se vždycky střídali v Německu. No. Raum, vím, ano, ten tam teraz je. Fuh. Jo, Gosens hrál toho beka, no. Zíle, zíle hrál právě zíle, obě. Si, zíle si ho pamatuju, tam jezdil, ty vole. Ty vole takzvaný Zulíňo. <laughs> Kolobežky tam robil kámo. No, a... prav, Prime small to bylo Prime Bayern Mníchov. <laughs> Německý Smalling, Německý Smalling. Každopádně, abychom šli teda... Jo, no, Havertz vlastně Beka, no, píše řeho. Havertz ľavého, no. Jinak je sranda, že v repre hráš ľavého Beka a Varsen ale teda doslova, že drtí na útočníkovi. Opět podal velmi dobrý výkon v tom zápase s Brightonom, celkom by jsem povedal, že univerzál. Že spadl ty zostavy tých top univerzálov, kámo, Havertz. Jo, to jo. On ti Jako zvládnuš pozici u ľavého beka, to keď si představíš ten futbolmanežer. manažer. <laughs> <je, laughs> <laughs> jo, jo. Že kde můžeš hrát, aby když tam ľavého beka hročák a, ťáka, a si, ty vole, tak to je dobrý. Yes, zinčenko. To by byl hráč pro mě úplně. No. Který je ještě vysoký, na hlavičky. Pra, pravýho beka a, a osmičku a ideál. Tak osmičku by asi i zvládl na managerovi. No to určitě zvládl, ale no. pravýho wingbacka už ne. Pravého wingbacka asi už ne. Škoda, to mohl katovat do prostřed. <laughs> no, je z HVC nový univerzál, žádný Dybala. Uh -huh. Každopádně, máme tu zápas peže Barcelona, tam, teda čo jsem aspoň dohrádal informácie, tak Barcelona by teda mala nastúpiť bez Kancela, Iniga Martineza, Kondeho, Baldeho a Gaviho. Mal by to teda stihnúť aj Pedri a aj Franky de Jong, aspoň čo som videl tie informácie, tak možno a Barcelony teraz možno trošku dopravia. S tým, že vlastne za PSG definitívne vynechá zápas Hakimi, ktorý je teda vykartovaný. S tým, že tie karty hrozia vlastne veľa hráčom, to sa týka aj Barcelony, aj PSG, ale například Realu Madrid, tam hrozí vykartování, jak sa nemýlím Viníciusa do, toho, do tej odvety čtvrtfinále. Každopádne Péže tam nehlási nejaké, nejaké, zásadné, nejaké zásadné absencie. Vrátil se Milan Skriniar Sorry. <coughs> Vrátil sa Milan Škriňar s tým, že Barcelona tam má nějaké možné uh, absencie do, do, toho, do tej odvety v podobe Araucha, Kristencena, Sergio Roberta, Uh, Jamal, De Jong, všetci sú pod hrozbou, Ferran Torres, Felix, všetci sú pod hrozbou žltej karty. Takže toto môže mať zásadný vplyv na to finále, na to treba pamätať. Luky PSG cez víkend remizovalo s Clermontom 1-1 o výrazne prerotovanej zostave. To fakt bolo, dá sa povedať, že B. -čko. Boli tam hráči, ktorí pravidelne nehrávajú. Bol tam Milan ktorý teraz zbiera, zbiera minúty. Žiadnym bape, nič, prostě vyslovená, teda nějaká jak to povedať, Vyslovené soustředění na Barcelonu. Barcelona má taktiž volno, když víkend se nehrala, nehrala La liga, mají tam nějakých 8-9 dní na přípravu. Tak jako hodnotíš ty šance právě teraz v tomto momente před zápasem? Máme tam navrátilcov z Barcelony? Uh -huh. mm, jako, favority za mě Paříž. Ale ale nemyslím si, taky si myslím, že to je podobný jako zápas Arsenal-Bayern, že. Paříž sice je favorit, ale účastním myslím, že to bude nějaká jednoznačná jízda. No. Rozhodující souboj teda... Mm, fú, stopery Bape. to rozhodně. No, prakticky to rozhodne, jestli se mu bude dařit. <laughs> Takhle. Asi jo, asi jo, jakože. A Bape může být dost no. No, a Bape, nebo jestli bude hrát Konde, pravý obek Kondy by nemal hrát, aspoň podle mojich informací, co jsem našel. Aha. Tak a kdo bude hrát tam teda jako Chrysnsonce na stopera, že jo? A kdo jo, Michael píše, že bude hrát Kunde. Michael píše, že bude hrát. OK, tak já ja jsem našel, no, že by nemal. No, vidíme, ka každopádně klíčový samozřejmě je, jak bude hrát Mbappé. A to vlast, na tom vlastně závisí i celá jako Paříž, no. Samozřejmě mm -hmm. budou tam, já jsem si jak uh, Kampnou bude reagovat na Dembeleho. Bude jaký zajímavý. Na jeho koloběžky, který samozřejmě pak skončí bez asistence a bez gólu, ale... Je to, běžky. je to, podle mě je to napísané, že Dembele tam dá nějakou asistenci. Ale kámo, jo, no, anebo gól, kámo. Je to tak. Tam je nějaký úplně brutální solo a poprvý v sezóně se trefí na bránu. ale už tam má nějaké góly Dembele. Celkově išel šel nahor v tom, v tom péže, podle mě. Jo, je to, je to taká lepší verze Komana, jakože to jo, ale... Určitě. Ale ne, jakože, jakože asistenci a tak, tak má samozřejmě raketu. To jako jednoznačně tomu nejde jako upřít. A ale... průběh zápasu? K um, Kto bude dominovat podle těma? Podle mě Barcelona teda, jako. Takže Barcelona hmm. bude mít míč, ale Paříž bude mít víc šancí. <laughs> OK. Jako já očekávám, že Paříž bude hrát na protiútoky prostě, no. Já ja jsem no, a... fakt zvedavý, ako bude hrať PSG. Protože pre mňa, akože doteraz PSG viděl jsem ty zápasy v Ligue Majestru skupině, viděl jsem pár zápasů aj v League 1, ale to bylo fakt také, že OK, tak bylo nějaký piatok, sobota, něco večer, tak nič jiné nešlo, tak si to pustíš. Mm -hmm. A, ale pre mňa vlastně teraz, jako keby začala sezóna PSG, jo. doteraz taký, som taký bol dá se povedať, že pre mňa je že fakt obrovský otázník. ja sa, ja sa priznám. Jako, Ligu som videl, videl som aj tie od... všetko som vlastne Ligu Majstrov celú, plus pár zápasov v Ligue 1, ale toto je pre také, že no a teraz sa predvete proti, proti Barceloně. Jako že tu skupinu ste mali náročnú, zvládli ste to, ale že teraz sa ukážte, teraz máte prostě nejakú šancu ukázať, že ako na tom ste v realite a přiznám, sa pre mňa to bude taká dosť, Uh, možno vizitka pro Hendrik že čo vlastně on za ten půl rok urobil. To, že, no, Jakože keby si tak tak jsme rozobraz, že čo urobil, no fakt je to s velkým otázníkom tu ligvánci moc nejdeme. Neverím, že si u někto teda jde. A, a v tom úvodě v té Lige Maestro, no ako viděli jsme, že se je lepší verzie, teda uh, PSG, ako. To, to, čo predvedli v skupine. Však vieme, že tam sa skoro nedostali ani zo skupiny a, a prostě byli no. boli favoriti a mali byť favoriti, A keď bola náročná skupina, treba povedať, ale že by to bolo niečo dokonalé, tak to asi nie. Ako, no, neby to, určite tej, ne, to, určite ne, no. Neby tej ruky Livramenta, myslím, že to bylo Livramento, ktorá by veľ, ani nemala. Veľ, veľ, no. ktorá by ani nemala, tak možno by tam ani neboli. Takže no. som zvedavý pravde, že čo nám vlastne PSG ukáže, že na aký sú úrovni to a, to a, zároveň, no. a že, ako vlastně a že zvládli ten odchod toho Messiho a Neymara. Můžeme teda povedat, že minimálně se už dostali ciz 8 finále. Ta to je stejně, ta, ta je stejně jako prdel, víš, že hraje Barça a Paříž a ty řešíš, jaký vliv bude mít na Paříž, že odešlou Messi s Neymarem. <laughs> no. <laughs> no. Ale minimálně už se dostali ciz 8 finále, takže hodnotíme asi už to pozitivně, že odišli. Jo, tak jako dávalo jako smysl, že. Jako u Neymara to bylo jasný kámo za ty prachy, jako, tak to by byl blázen, kdyby to nepustil. Ale mm. už samozřejmě zůstat jako mohl, ale rozhodl se, že ne, takže to už je, to už je jako jiná písnička. No. Uvidíme teda, čím to přinese úspěch, lebo dost jsme o tom rozprávali, že mohlo by jim to možná v budoucnosti přinést nějaký úspěch, že by už tam nemali tých... Byla by kámo kdyby vyhráli prostě tu ligu mistrů, no teďka. Víš, že měli trojici Messi, uh, Neymar, Mbappé, Odešli by dva z nich a vyhráli by to, jako to bylo krutý, no. bylo by to kruté, ale dost o to mají rozprávali, a my jsme o tom dost rozprávali. Že možno fakt to staví iba na toho Mbappého a na, na ten zvyšok možno ne tak hvězdný, bude mať konec koncov nějaký efekt. A Samozřejmě, já sa priznám, se přiznám, že... Samozřejmě, to jako rozpadne, jako odejde tak to prostě bude špatný, že jo, ale... Škoda, že ten Mbappé prostě nechce zůstat díl, no, nebo jako škoda pro Paříž. Mm. Jako mám veľa takých variant, že komu v akom případě budem fandit, Stále si idem to, že chcem vidět Barcelonu vo finále, aby som šiel do tej Barcelony si trošku poopadovať a užiť si ten karneval tam spojený s finále Ligy majstrov. Ale také moje jednozákerné já ja hovorí, že kámo, nech vyhra že tu Ligu majstrov, že by konečně tí všetci, ktorí kritizujú péže, že sú, jak sa povie, ropáci, že to nikdy nevyhrají a nevím, že všechno, že by to vyhrali konečně. To by byla extrémna jazda. Ještě návěř s tým BAPem, to by byl celkom taký... Jsem si užil všetkých tých hejterů Peže. Nevím, než ty... že je že oblíbený tým, Aha. ale ta kritika na nich a ten hejt na nich je častokrát úplně zcestný. Já bych si to užil až příští rok, až, až potom co odejdem BAPe. <laughs> <laughs> to by bylo dělený, to vyhráli příští rok. Pravda, to, by to by byla jazda, to Víš, no. A proti všichni... Realu Madrid, víš. No, ja, no <laughs> úplně kam, finále Real Pazíš a Dembele nas, naskočený, naskočený nůžky, nazdar. Dovidenia, a vybavené, čau. Každopádně máme taký scenár, no, že, že Mbappé prostě by to mohl tak aj teda z a že by trošku ty hejtery tak utíchli a aj ten, ten projekt pěš, že by jsme už potom nějakou jinak pozrali. To jsme už rozprávali. No, no a Real City. Real, takisto nehrál. A je teda Alaba Kurtova, s tím, že sa City registrujeme teda zrang nějakého. Možnú absenciu Volkera, tam sa tak vyjadril aj Pep Guardiola, že asi to nedá, ale že je to Kyle Volker. No a možno je out aj Joško Guardiol. Vidíme brutálnu formu uh, Fila Fodena, ktorý aktuálne teda ide neuveriteľné body, bomby a verkeči nie, tak Ono se vyrovnal v statistikách i Bellinghamovi? Fakt, Myslím, to, jsou už... Já ja mám poznačené, že, že, 22 se plus... že 22 plus 10 má Foden a Bellingham má podle mých čísel 22 plus 13. Aha. Ale možno je to aj za reprezentaci, přiznám se, to som už nejako nesledoval. Aha. Ale i Cole Palmer je velmi blízko, těchto čísel podotýkám. No jasný, tak Palmer má jediný problém, že hraje za Chelsea, že Kdyby hrál Palmer za Real Madrid, tak se mluví o tom, že vyhraje zlatý míč. Až tak? Tak jako, je, jako jeho vliv na hru Chelsea je neuvěřitelný, jakože. Jakože brutální hmm. úplně. Tam jako jeho jediný problém je fakt to, že nehraje prostě za real, to stejný kámo Foden, Foden kdyby hrál s touhle formou za real, tak se o něm mluví, že, že je favorit na, na zlatý míč jako Bellingham. Ale fo, o Fodenom, Foden se už začíná trošku tak tlačit no, do toho mediálního no, priestoru, přiznám se. Sa. A... Jo, začíná, ale vem si, jaký hype má Foden, jaký hype má Bellingham, neporovnatelný, jsou jiný se. Myslíš? Všetky. Kámo, kámo. Ako... Ale víš, že vždycky rozhoduje ta druhá polovica sezóny. Já vím, ale ty, že ty máš prostě víš, jako, že tu bublinu Premier kde ho lidi jako chválí a tak, ale obecně, tak Bellingham je fakt superstar. Foden je fantastický hráč, ale Bellingham je jako fakt superstar. Když kam se podíváš na transfer market, tak prostě největší ceny, jakože kdokoliv stojí, tak máš Haaland, Mbappe, Bellingham, všichni 380. Mm -hmm. Chápeš a jakože... Kámo, kdyby si měl vybrat z těchto tří, tak jako kdo si vybere Bellyho? Sorry. Samozřejmě zase bude ve výstřižku, že fanoušci Realu s tou budou hotoví. Ale reálně jako strojcem Bape, Haaland, Bellingham, tak kdo si vybere Bellingham a ty vole? Nikdo, kámo. Nikdo kromě fanoušků jako Realu, který jako nebudou v tom objektivní, že to je jejich hráč, jo. A mm. neříkej mi, že, značně znáš někoho, kdo by si vybral Bellingham z téhle trojce. <laughs> můžeme urobit, můžeme <laughs> rychlou anketu. Uh, uh, Haaland, Mbappé, Bellingham. Já ja se přiznám, já ja bych šel all bape. Mbappé. No já taky Mbappé jednoznačně jako. To je uh, jako Mbappé, potom Haaland a pak Bellingham jako no. Takže jako Máte Matej klasický fanoušik Realu Madridu byl Bellinghama i před Mbappém. No, tak to je jako asi tak fanoušci je reálu dobrý, jako. To je samozřejmě hezký, ale jakože... Jakože realita to prostě... Nechápeš, a tady mluvím, jako já nevím teďka, jakou cenu má třeba... Třeba ten... Ten Foden, ale na Transfer Marketu. A vím, že Transfer Market neurčuje všechno, ale je to takový měřítko, na který se fakt koukají všichni, jako. No I kluby, no. I kluby reálně. A v co Foden má jako 130. A a reálně ten týpek už hraje jako delší dobu v základu City, víš co. to samozřejmě až chytl tu brutální jako formu, ale... Jinak, jak si povedal, že na to všeci pozerají, na tu hodnotu Transfer Market, hmm. tak my, jak už Johnny robíme náš československý podcast, tak jeden nemenovaný majitel jedného českého týmu išel predávat tým, alebo že tak jako rozoberal, že by to mohl predať. A sčítal si hodnoty na transfer Transfermarkete hráčů a potom vieš, že za kolko to chcel predať. Totální <laughs> totálny kredit. Cením. A to bylo jako na Slovensku někdo, jo, nebo co? V Česku. <laughs> Aha, the fuck. Jako že... A to byl jako prvoligovej tým nebo co? Myslím, že to byl tým z prvé ligy, yes českej. Nepamätám si, ak, nepamätám si už teraz presne, nechcem nikoho obviniť, alebo si z neho robiť srandu, ale je to taká historka, fakt my to, my okay. to mali asi pred dvomi mesiacmi, že vlastne jeden majiteľ si čítal ceny na transfer, a keď potom to chcel predať. <laughs> to je... Liberec, jo. Kurva, ne, to nemyslím, řekul... nemyslím, že to bol Liberec. Nemyslím práve, že to bol Liberec, lebo uh -huh. Liberec sa, Liberec sa predal. Takže uh -huh. oni, oni, oni to práve neboli, ale niekto iný, ale je, je, to jedno, ale akože celkom, celkom úlet. Uh -huh. Píše Henry to, že bude ale já jsem ja, ja to nepovedal. <laughs> Zajímavý. By ma zaujímalo, ako určite transfer ceny uh, týchto hráčov, vieš, ako niž proti hráčom z Budejovic, alebo proti nějakým jiným z českých, no, ale je to prostě je to prostě no, random. No, víš, jako, jako, to, to, co tam sleduje, že by povedal. No, úplně, Ty vole, tak on nemá hodnotu 250 tisíc eur, ale má hodnotu 350 tisíc eur. Vieš, ako, jaké máš na to meritko? <laughs> <laughs> Na, na, napíše, napíše o něm Fabricio Romano, tak to trošku vystřelí, ale... Přesně. <laughs> Máli by se začít plakat v Česku. Krát uh -huh. by na něj vypotřeboval celý rozpočet, no. No. Ale prodávat klub podle transfer marketu je velká věc. To je velká věc, no. Ale jinak, co jsem <laughs> jako chtěl dokončit jenom tím, tak, takže i, i ten Foden by, kdyby hrál, i kdyby hrál třeba za Barcelonu, tak je, v ať už Barcelona nebo Real, tak je v brutálním jako hypeu. Jakože prostě ve stejném hype, jako byli. Hlavně v posledních měsících je fakt ťahu něm Manchester City a výrazně teda by som povedal, že prečila Erlinga Haalanda, který by hmm. teda než bol zlý, však stále patří k najlepším strelcom Premier League, myslím, že aktuálně je aj najlepší, ak se nemělím. Yeah. Yeah, yeah, yeah. Jo, stále je. Najproduktivnější sice, myslím, že je Oli Watkins aktuálně, ale to nehrá až takovou rolu. A, ale mi přišel tak, že ten Haaland trošku išel k douzadě a že Teraz neviem, či je to fakt iba tou formou, alebo možno tým, že dáva až toľko veľa gólov, aj keď ich stále dáva veľa a stále prostě nejlepší strelec. Ale možno tým, že keď má taký trošku výpadok na Haalandové pomery, môžeme povedať, tak mi príde, že sa tak trošku dostávajú na povrch aj také veci, v ktorých možno Haaland nevyniká. Že neviem, či ty, ty si tak postreho, ale ukazuje sa zrazu, že no tak kombinačne to možno nie je už až tak dobré. Že možno ta prvá sezóna bola taká, že Haland prostě pálil, tak nikto neriešil. Prostě všichni mm. všetci boli z toho, že Halan čo zápas to 3 góly. Ale mm. teraz mi to príde, že keď Haland čo tak trošku do uzadia, že už tam má například z posledních teda zápasů, piatich zápasov, čo nastúpil iba dva góly, mm. tak mi príde, že už se dosť ukazuje aj to, že no, Haaland technika, kombinačne, prihrávky, Možná možno si na jen také video, že jako sa Haland rozcvičoval. Aha. To si videl? Ne, ne, ne. Bolo, bolo prostě to klasické bago, si posúvali lopty a bol tam Haaland a ostatní hráči City. A to všetci tak technicky, vieš, na dva dotyky, nějaká petička, niečo a Haaland prostě tam vyzeral jako fakt úplne Ale samozrejme, bola to iba rozcvička, ja to nechcem nejako súdiť alebo tvrdit, že Haaland je kopito. Ale fakt mi to príde tak, že ako náhle ten Haaland nebude mať formu, tak se přesně to věci budou trošku také vyťahovat. No jednoznačně a hlavně víš, co je největší problém? Největší problém je ten, že on jak minulý rok úplně zničil tu Premier League, tak on se dostal do srovnání s Messim a Ronaldem. A já jsem někde viděl statistiku, že Haaland by musel dát každý rok 46 gólů po dobu následujících 15 nebo 16 let, aby se dostal na stejný číslo jako Ronaldo. Aby ho vyrovnal jenom. Neuvěřitelné. No, je to pravda, je to pravda. Kamo, 46 gólů 16 let v kuse. Já jsem to těžně jako tak viděl, to číslo bylo asi větší, že 50 gólů nějakých kolko sezon, ale je to pravda. No to samozřejmě můžeš dát větší číslo a mít sezon, že jo, ale by, ale toto bylo, že 46 Potom si povíš, že čo to je ten Ronaldo a ten Messi. To je neuvěřitelný prostě, proto já si myslím, že jsou jako nechytatelní. Mm. Jako samozřejmě uvidíme, jako víš co, Haaland s Mbappem jsou pořád mladí, ale jakože, já si myslím, že, že jako nepřekonají, to je, to je fakt crazy, no. Mm. Hlavně s tím vekom toho Mbappého, to jsou jsem zvedavý. Jo, ale že Haaland ha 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 prostě, no, ještě so, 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 sorry, ještě co píše Řehoř, jo. Ale že Řehoř uh, se baví o lize mistrů a tam si myslím, že tam Haaland samozřejmě může být úplně v pohodě a myslím si, že i bude nejlepší střelec ligy mistrů. Jo, tak tam tam má zarobene, tam má zarobene. Jo, tam si myslím, že prostě bude nejlepší střelec ligy mistrů, že, že to se jako stane, ale jakože all time jakože všechny góly, tak tam si nemyslím, že může překonat toho Ronaldo, že to je skoro jako nerealný. Tam samozrejme potom bude otázka, že ako Mbappé zvládne ten prerod v tom veku, keď straky trošku rýchlosť alebo takú tú dravosť. Hmm, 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 hmm. Haaland predsa, Halán čo? Hala bude kladivo. Aj už keď, už keď strati takú výbušnosť, taký ten, taký ten, jak sa povie, že counter pressing hráč, vybuješ loptu, dáš mu to do otvorené obrany, keď to ztratí, stále môže byť kladivo. S Bapem to bude otázka, ako to zvládne, ale vidíme Salaha, že stále mu to ide a stále to tam prostě dokáže nějako šupovat. Každopádně, jsme se zastavili pri Haalandovi, tak dobrý point byl i ten, že nedal gol velkom zápase, trošku možná nad Sáckou, ale ani vlastně v minulé sezóně, vo finále, v semifinále, ak se neměním, se nepresadil a tak. Takže tam trošku budu oči i na Haalandovi a ja, priznám se, já ja na ho trošku soustředím, že jako zvládne ten zápas proti Realu, ne jako, že City jako celok, lebo tam si myslím, že City bude favoritom, ale možno, ako to zvládne práve iba individuálně Erling Haaland. Takže mě ta forma fakt přijde v poslední období, že fakt to išlo brutálně na dol, plus páli ty tutovky, a i v té medzihre mi zrazu nějaký taký nejistý a jsem taký, že nechcem být Haaland skeptik, ale myslím si, že asi u každého trošku taky ten hype z toho Haalanda tak trošku upadl. Nevrávím, mm, že je to úplně zaslužený jakože upadl, ale, ale podle mě jako je to brutální hráč. Jakože no jasné, je přehnání, stále, je takový, prostě že? stále, je prostě top, stále je top 2, já nevím, že nie. No, je ale to. asi se zhodněme, Luky, že trošku ta minulá sezóna zakryla se je, prostě, zakryla to prostě nějaké Haalandové nedostatky. To je, tak to je jasný, že To je, tam, tam není moc jako o čem, ale kam on přišel a překonal minulý rok e, e, rekord, Všetko. který nepřekonal nikdo. Ani Ronaldo, no ani Salah, ani Kane, ani nikdo, ani Andrej, nikdo. Hmm. on prostě přišel a zničil Premier League tak jasně, že jako letos když je jenom nejlepší střelec Premier League tak je to nedostatečný no, no tak je to málo jinak heby nám poslal, jak bude vyzerať zápas Realu Madrid proti Manchester City tam se můžeme práve právě přemostit. vidíme tam Rudigra nalepeného na Haalandovi tak to bude extrémně zajímavé sledovat, protože v minulé sezóně to bylo to celkom komické, jak tam Rudigra bránil celý, celý zápas úplně sa od něho neodlepil takže jsem zvědavý, no. Luki, ty to jako vidíš? Vinicius Bellingham versus Rodrigo tam v posledním zápase dal nějaké dva góly. Mm -hmm. um, jako Já ja jsem říkal, že pro mě jako je favorit City, ale ten zápas bude vyrovnaný prostě, no. Jakože, nebo takhle. Vyrovnaný. Já mám obavy Kmysl... opět o Ančlo, tyho přiznám se, že to nedá. Jako co nedá? Nevím, tak minule tam zkoušel ty varianty s Kroosom, totálně to tam záložníci City prebehali, či už teda Kevin, Bernardo úplně tam prečíslovali ich. Kroos to tam nestíhal, A on je výborný Kroos, v této sezóně, fakt jako já ja ho žerím strašně v této sezóně, ale doufám, že tam nepřijdou také experimenty, že Kroos na šeské osamotěný a, a nevím, čo všetko, Ja tam mám trošku obavy, přiznám se, že, že Ancelotti nevyrástí na Guardiola. No, taky jako určitě ho nepřekoná takticky, že ale to je jasný ale jako podle mě jako se úplně podí může stát, že, že Real vyhraje, že to podle mě není tak, že City musí jako vyhrát. A zároveň tam dobře psal i Hebe, že ten, ten, zápas v Madridu bude podle mě dost vyrovnaný a nemyslím si, že bude úplně nějak extrémně moc gólů, že, mm. že to City zase budou chtít rozbalit doma. No, tak tam jsou geniální, tam jsou neskutoční. Real podle mě akce něco uhrať v tomto dvojzápase, to je můj pocit, moja první. Musí doma vyhrát o dva góly. No, minimálně vyhrát, ale jakože minimálně vyhrát o dva by bylo super. Jo, no. O dva by bylo fakt super, lebo ísť na odvetu na itíhat s remízou. Fu! Tak to moc nechceš. No, to je jako tak crazy. Tak to nechceš. Inak nevím, aké, ak tu máme nějakého fanouška City, že aké sú teda odhady, že to bude hrať pravého beka? Protože jak Volker teda nakonec neodcestoval, tak tam ten Vinicius by mohl mít celkom otvorený, otvorený priestor. Jako já ja, ja bych si typl Akanjiho, že tam bude hrát. A nepo... Rico Lewis teoreticky Ari, tyhle píšu. Ty vole, nevím, tým... jestli Rico Lewis jako je dobrá varianta dávat ho tam proti Vinimu. Ten by ho mohl hrozně vykoupat tam, ty No. Lebo aké jako já... necestoval, a najednou se zpráví teda hovoří o tom, že ani Volker necestoval. Hmm. To znamená, že to vychází asi na Akanjiho, na Lewisa. No potom nikdo jiný není moc v dispozici. Jako jeden z nich dvou, Akanji nebo Luis. Já osobně bych hrál radši Akanjiho, který prostě je silový, zároveň na tom i dobrý rychlostně. Já, já bych jako preferoval spíš, spíš toho Akanjiho, no. Mm, mm -hmm. ne, než, než Rika Louise, no. To je jako... To... No. To je jako já ho mám rád, Rika Louise, ale proti Vinimu bych ho zrovna necpal, no. Asi ani ano. To může být celkom peklo. na kúpačka. Ten, ten pravý bek může být, to se smejeme, ale to může být fakt problém že no, pre síme. Manchester City. To je také místo, kde by mohl, no, mohl fakt ten uh, fakt ten Real udrieť. To se priznám, že to by celkom bylo. A potom samozřejmě postražit Rodriho, postrážit Haalanda, aby tam neutěkol. Víme, že Real Madrid má v té defenzíve těž velké absencie, tak uvidíme, jako to, to zvládnu. Takže Klidně můžete s námi natipovat, jako to vidíte. A Luky, máme hodinku, ale ještě mi ji Liverpool vs Manchester United. Tak pojďme. <laughs> pojďme. 2-2. Dva, dva. <laughs> mm. Prehrá proti Chelsea v strgě týždňa 4-3. To nebude řešit, pojďme derby tady. <laughs> nějaký tady nejak, v středě týždně nějaký věc. Normálně derby, sem, vole, Poslední zápas, aktuální, buďme aktuální, vole. Buďme aktuální, a on tak chce vám prezradit, že máme vlastně ten, cez tento týden ještě podcast o Liverpoole s Martiasom. Já ja jsem mu to písal už v pátek, že Martias pondělok Liverpool může být. A on povedal, že když prohrajem, tak nejdem. <laughs> Nakonec a vám revizovali, ale Marka aj tak nepríde. Yes. že nám to ľúto, veríme, že přijde ďalší týden. No, Ale my si zapamatujeme, my nezapomínáme. My je zabudáme, vidíme, vidí vidíte těch těch o Liverpoolu prostě. Jeden zápas, jeden zápas. To jsou druhý zápas to je jasný, to je přesně Marťaz, Když vyhrajou, tak přijdu, no, to je jasný, vole. Kávo, to, uvidíš, oni proserou zase tu ligu mistrů a zase nepřijde. Teda ligu mistrů, Premier League. Vyradili jsme jich ze FA Cupu. Tam těžně přišel, teda zrevizovali proti nám, možno jsme jich okradli o titul. Nikdy nevíš? Kámo, to by bylo nejvíc, ty vole. Kdyby no, prostě vyhrá poslední... všetko, dokonce. <laughs> kámo, kdyby Klopp v poslední sezóně prohrál titul kvůli tomu, že remizoval z United. <laughs> Oskore! skóre? Kámo, <laughs> z <Arzuna lom>? to, <laughs> to bylo geniále. To bylo nejvíc, ty vole. This is my oh, son. Souhlasím, souhlasím, to byla paráda. Každopádně Liverpool nás je v druhém zápase vlastně prejel. Prvý gol jsme dali gol dali z prvej strely na bránu v 50. minutě kdy Bruno teda po zlej prihlavke Kváncaha nachytal Kelehra, následně potom jsme dali na 2-1 krásným golom teda Kobyho Mainoa. to tam hrozně závesil, no a potom fan Bisaka. tam si Eliot pěkně naskočil, spadol, kontakt tam sice nebyl nějaký obrovský, možná žiadný, ale teda nakonec penalta. Tohle, ako... se, tohle se prostě píská, jakože. to prostě bylo no. faul za mě. Za mě prostě to byla penalta, podle, jakože s tím to třeba nemám vůbec jako problém. Za mě to prostě penalta byla. Tam... Každopádně Liverpool je spíš retard, že tam skáče, místo. že jo, jakože úplně nesmyslně, Elliot vůbec neměl kam jít. Mm. A skáče zase k retard, že jo, takže jako... Souhlasím, jakože Z... zbytočné, rovnako jako v tom zápase proti Chelsea. Úplň, úplň. To, byla, to hrozná tragedie, co jsme tam předvědli v závěre zápasu. To jsem neviděl a... naštěstí, no. No, to si urobil dobré. To... Ne, kámo, čum, já ti řeknu story, vole. Já jsem se začal dívat, tak dáme trošku ty Já jsem se začal dívat na začátku zápasu. Uh, dali go na 2-0. Penalta, ne, já říkám. Ty na to nemám nervy, jdu si pustit film, nebudu si tady úplně zbytečně kazit večer. Úplně zbytečně. Tak jsem si šel pustit film a Sako byl na tom zápase, ne? Píše jo. mi, kámo, když to otočili, ne, když to dali na 2-2, nevím, jestli to bylo, že to bylo 2-2, anebo když to už otočili na 3 tak mi se jako píše, kámo, měl by si to pustit, teď se dělou věci, já říkám, kámo, tohle mě vůbec nerozhodí, počkej si na závěr. <laughs> kámo, ty to na 4-3. <laughs> kámo, já byl tak rád, že jsem to nepustil, ty protože já jich měl obří nervy, jako. Mm. Takže, ale jenom, kámo, kámo, jak jsi to mohl vědět, já říkám, kámo, předvídavost 20 na manažeru. Je to takže, tak. takže jako to, to mě vůbec ne to. Ale s tím Liverpoolem já taky říkám, kámo, ve, s Liverpoolem to zase bude hrozný, vole. Uh, tak jsem to tam jako tak měl jako na pozadí, ale ve, uklí, uklízel jsem jako dole, padl gol, říkám, no jo, klasika, zase prohrávaj. Pak tam, vole, pustil Bruno, říkám, OK, ty vole, tak, ty vole, tak dám tomu chvilku pozornost. Kámo, pak Kobí tam dal, ty vole, tu, tu jeho otočku, říkám, ty krávo, tady to lítá, ale prostě ten Liverpool. Kamo, mě vlastně, já ani moc neměl tady radost toho, že vyhráváme, měl radost toho, že Liverpool prohrává. <laughs> reálně. No, no, já, ale protože, to je protože tři, tři tady, body ne? pro nás, reálně to je úplně jedno ve finále. Stejně skončíme šestý. A jestli skončíme jakože pátý místo už je extrémně daleko, to je prakticky nereálný. Já v to k tomu naší výkonností. výkonností. Takže jako ty tři body pro nás jako nejsou zas tak jako významný úplně že by nám něco extrémně pomohli. Ale já měl ako Aston Villa vzíros... má náročný program, třeba povedať, jo, ale, ale v aktuální situaci to fakt vyzerá 11 bodů ztráta. Ako... Ale máme asi zápas, alebo dva k dobru? Ne, jeden, jeden je k dobru, ale jakože, kámo, teď z posledních tří zápasů máme dva body, vole. No právě, že... Ako, vravím, Aston Villa má fakt náročný program, ale my nevyhráme všetky zápasy do konca. No To, prostě právě, to můžeme tak... povedať. To, to fakt by som bol extrémně překvapený. Kdyby jsme zvládli všechny zápasy do konce. Kamu, teď my jsme nebyli schopni přehrát ani Brentford, ani Chelsea, tak u Liverpoolu jsem to čekal, ale my jsme byli jako s Brentfordem to <laughs> opět šílený. Ale i proti Chelsea jsme byli horší. Jako a Chelsea prostě to je tým z druhé poloviny tabulky a stejně jsme byli horší. Už jsou a... prvé, už jsou devětý. No, tak protože díky, díky výhře nad náma jsme postupili do první tabulky. Jsme <laughs> posunuli, ale. A, a, potom, tak Liverpool, tam jsem čekal, že samozřejmě nás přehrajou, že, jo? že to jako... Mm -hmm. Takže, ale ja, jako já měl fakt radost, já, já jsem si ten jako ten závěr zápasu užil a, a za, mě, za mě super. No? Ten hák povedal, <laughs> můžeme se sa hněvat sami na seba za hloupé chyby, které jsme sa do, kterých jsme se dopustili. Na druhé straně jsem velmi hrdý na moje mužstvo. je vidět, že se zlep, zlepšujeme od zápasu k zápasu. Potenciál hráčov je úžasný, povedal ten hák. <laughs> No, to je velký, to je velký, to je velký král. Kámo, milujem ten háke, kámo. Kámo, jeho je jako věci, že zlepším se od zápasu k zápasu, to je velká věc. Víš, co po zápase Chelsea? Že jsme dominovali. Fyplý, kámo, nejlepší byl první poločas Liverpoolem, celý 15-0. No. Mimochodem, no, mám no to doma, je nějaké... Doma, hraj doma s no, Liverpoolem šta a 15 za poločas. Kámo, to je prostě jak když hraje, když se kámo přijde FA Cup a někdo ze třetí ligy se náhodou postupí v FA Cupu. No. A tak si myslím, že to byl jeden z našich lepších výkonů v této sezóně. Přiznám se. Ty píčo. No. Jako já, to já si to fakt moc, myslím. Já, já, ten první já si to neviděl, fakt takže já jako nevím. Jako, že já to měl zaplý, ale, ale moc jsem to Já jako si myslím, nedával. že to, že to fakt byl jeden z těch lepších výkonů v této sezóně. Já nevím, že to bylo top, ale na naše pomery to bylo relativně, podle mě, pozeratelné. Myslíš, jako celý zápas nebo první poločas? Celkovo zápas. Jo. že jako první poločas, jako 15 15, tak jako chválit, že prohraješ 15, 15, ale čistý ten hag. dali jsme gol, a kdyby to nebyl offside, tak by to bylo lepší. <laughs> yes. Pozdravíme nebo... Garnáča. Přesně. No, každopádně, statistiky. Liverpool za dva zápasy proti nám v Premier League vystrel na našu bránu, alebo si měl streleckých pokusov konkrétně, aby jsem byl presný. 62. Za kolik zápasů? Mm, za dva. <laughs> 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 tak to není možný, ne? vole. Na Anfieldě mali 34 streleckých pokusov a teraz na Old Trafford 28. To je za ty vole. Žádný jiný tým nemal proti jednému superovi v jednej sezóně toľko striel, od roku 2003-2004. Protýkám preto, lebo to nerátali vtedy ještě. Takže <laughs> odkedy to vlastně hopta tak žádný tým nemal toľko střel v jednej sezóně proti jednému To je pravda, to je pravda. Ale ne, to je herně, je to šílený, to absolutně jako nemá žádnou budoucnost, to je jako, že to je vlastně, jako víš, že začne další sezóna že to bude úplně stejně v píči, takže jako to tady... je... Po jako do budoucna je to jako úplně jako mimo. Máme další pozitivní statistiky, neboj se ještě. No, pojď. Manchester United už teraz vlastně čelil největšímu počtu střel v sezóně, odkedy opět opta tyto data, konkrétně to 20 sezón. Už teraz jsme čelili vlastně 520 jako, jako v, Premier League nebo v celé Evropě? V Premier League, v Premier League. Okay. Já, jsem, já, jsem, četl, že na náslo nejvíc střel stop 5 lik letos. Myslím, že Sheffield je před nami. Já, myslím, že Sheffield je před nami. Možná byla divná Ale budeme v top 5 budeme určitě. <laughs> to jo. Já si myslím, to jo. že v top trojce ale já si myslím, že možná i první, ale jestli ne první, tak v top trojce jsme určitě. Mm, určitě, to je no, skvělá vizitka. Dále uh, tu máme statistiku, která hovorí o tom, že Manchester United nevystřelil v prvom počase na bránu od teda apríla 2022, který jsme těž nevystřelili na bránu proti Liverpoolu. Počkej, jak A... nevystřelili na bránu? No v prvom polčase jsme no. nevystřelili na bránu od Aprila 2000, jakože prvýkrát od Aprila 2022, čiže vlastně po dvou roku jsme to zopakovali, že jsme opět nevystřelili. A doma jsme nevystřelili v prvom polčase na bránu prvýkrát od roku 2015. Počkej, počkej, počkej. Ne, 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 ještě jednou to řekni, prosím. Že v roku 2015 jsme nevystřelili v prvom polčase na bránu supera. Aha. Potom v každém dalším zápase na Old Trafford jsme doma aspoň v prvom polčase aspoň raz vystřelili. Jo, jo, jo. Ale v tomto zápase jsme opět nevystřeli. Čiže vlastně Nechápu, zlomil ale, ten hák 9 roční rekord. Se, a co ta statistika s tím aprílem? No, že to bylo také, že celkovo v Premier League zápase. A tak tam jsou i domácí zápasy, ne? No, ale... A, no. Tak to nedává smysl, ne? Dává zmysle lebo že 2015 to bylo doma a 2022 to bylo von. Tak oni to tak rozdělili. Chápeš, ma? <laughs> Nechápeš? Ne. Protože jakoby pokud jsme nevystřelili na bránu v prvním poločase od apríla 22, tak automaticky by to znamenalo, že bychom nevystřelili ani v těch domácích zápasech. Nebo to je jenom statistika venkovních zápasů? Ne. Ještě raz počúvaj. Prvýkrát jsme nevystřelili na bránu v prvom polčase. Od apríla 22. To prostě platí. To je vonku doma všade. Jo, už Ale to chápu, kurva, viac... já jsem idiot. Jo. Já si myslím, že celou <laughs> dobu jsme nevystřelili na bránu. Nie. Jako ani jednou. Jako, proto mi to právě nedávalo. <laughs> jo. Jo, Ale když půjdeme víc do holbky, tak vlastně uh, doma jsme to nevystřelili na bránu od 2015, lebo jo. to v apríli 22 bylo vonku. Chápeš, mm -hmm. dává smysl. Už. Tak to já jsem si myslel, že se nás toho teda víckrát jsme nevystřelili na bránu, tak to je docela pozitivní. <laughs> jo, celkom... <laughs> Může být spokojný za so svými výkonmi. To je vlastně a... pozitivní statistika tohle, To, je velmi, pozit, to je veľmi a... tak ještě možno doplním, že Kobe Mino se vlastně stal nejmladším hráčem Manchesteru United, který skoroval proti Liverpoolu v rámci Premier League. Mal tam 18 rokov a nějakých 340 dní, alebo nějak takto. To je naše také světělko na konci tunela v této Aj... sezóně. No, Obecně ty mladí hráči jako jsou pozitivní jako jediný. No, no to víš jako, že uh, pamatám si, kedy uh, teda opět budeme říct hater Barcelony, ale minulého, nebo před dvomi, alebo kolkými rokmi tam Barcelona vy, z, uh, dvíhala nějaký pohár, ale tak to urobili, že vlastně ten pohár, nebyl pohár, ale to bylo nějaký výsledok, že 4 proti Realu Madrid, alebo něco také. A my budeme na konci zóny dvíhat pohár, ale dajme tam rovnou hlavu Kobeho Majna. Hm. Víš, že prostě Uh, tak jsme klesli, že se těšíme z výkonu 18-ročného chlapce. Ale čo anebo, už. A nebo budeme, budeme zvedat pohár a tam bude dvojka nebo trojka pro Liverpool. <laughs> jo, to je tak těžně jak možné, no. Tak hlboko jsme klesli, ale to aspoň prdel. A tam to Pozdraví memečko mar... to oklopá jenom, brej. Kurva, tak zas nic. <laughs> tak po devíti letech aspoň jednou jsem to vyhrál. <laughs> aspoň raz, no. Aspoň raz. Aglester. No. Yes. Ranier 1, Klop 1. Bože, to ani nevrav. Co? Ranier 1, jedna, Klop 1. Jedna. Však nás znenávidí a všetci. Však to jsou fakty. To je pravda. Kdo ještě vyhrál Ligu majstru? Kámo, Avram Grant vyhrál těž raz. Ten vyhrál... Ty ten byl i ve finále Ligy mistrů, že jo? on u Ne, ne, on prohrál ve finále. A s náma. on prohrál. Mm. Ale... Mateo vyhrál. Mateo jo, vyhrál. Jo, Di Mateo vyhrál, no. Di Mateo vyhrál. Skončil v Lize asi 19. a vyhrál to, no. Mm. Kámo, jinak víš, co on nejvíc, jak jsem teďka přehnal s tou devatenáctkou. Kámo, jak já jsem koukal na to A Kámo, ne, ne, Jak jsem říkal, <laughs> že Pepe mu <laughs> je 62. <laughs> A to je tak jim určitě 62 není, vole. Kámo, ale viděl jsem ještě můj komentář, já jsem to ještě na hypoval. A co jsi tam dával? Já jsem, mě to vyskočilo, protože když jsem se přepínal jako na fotbal netradičně a dával jsem jako, že kdo na co reagoval, tak jsem právě tam viděl a tam něco, že Pepe určitě nemá 62, říkám, co, co, to je, ty vole, tak jsem to rozklik, že jo. A, a ty ten komentář, jo, Pepe, v mi připojím 62, ty to vůbec nerozumíš, že a ty vole, hoší vole. <laughs> ale já jsem, pod, vole. já jsem, to ještě já podporil komentář, ale já jsem tam první napísal, že Aha. Že vůbec tomu nerozumíš, Pepa mu není 62, a ty ľudia se to úplně chytilo, že tam písať, <laughs> víš, a si vravím, že co ti dá, a někdo napísal, že mu není 62, ale má 42, a vravím si, ty Kámo, <laughs> <laughs> to je skvělý, To je ta nadsázka, to proto no, no, to, no. to, to vždycky vravím, když něco také povieš, Je to prostě no. musíš povedat, že to je nadsázka, lebo někteří to fakt nepochopí. A Tak kámo, jako, jako že za mě každý, kdo prostě jako používá mozek, tak to musí pochopit, kámo. No. Kámo, sorry, ale když řeknu, že Pepe můj je 62, tak kámo, kámo. Mila si pojďte, že Jamalový je 12, myslím, víš. No, no právě, no právě, já si z toho dělám prdel furt takhle, že jo. Nebo, no, nebo když říkám, že někdo nemá řidičák, že jo. No. Víš to, když je někdo mladej, že jo, to je prostě klasická hláška, když je někomu okolo 18, več, že nemá řidičák, že jo. Že to úplně v pohodě může mít, když mu je 19 nebo 18, jo. Ty vole, takže jako... Aj, bože. To bylo skvělý, to. Je to někdy no. fakt... Je to jo, je to, je to sranda. No, je to ulet, je to ulet. Jinak velmi rozhorčilo i to, že si povedal, že Manchester City je před Realu Madrid výrazně. No jasně, ty vole, To velmi lidi nepochopili, no. Kámo, tak to je jako ale jako samozřejmě dostáváme se do toho ví, že, že jako fanoušci toho klubu a, a, jako my jsme tady v té komunitě, kdy lidi, kdy lidi jako dokážou ocenit druhý tým, když hraje jako dobře a koukají se na to jako, že fakt pragmaticky, kromě rada. <laughs> ale, ale jako ostatní docela zvládají. No ale samozřejmě, když už potom jdeš ven jako tady z toho, kámo, tak to je jako, to je crazy jakože, tam jakože, jakmile někdo faní tomu týmu, tak je úplně nereálný, že by jako někdo byl jako lepší, že jo. Mhm. Jo, no, to, je, to je pravda, no. Takže... D Discord komunita stojí za to. Sice jsou tu nezhody mezi fanoušikmi Arsenalu a Bayernu a všetkými ostatními, ale jinak je to celko, mi jsem povedal, že... Tak je, že člověk ještě z nějaké pochopení, ale tak to no, mimo. No, no, no jasný, to už je no, peklo. Ja, to Jo, to je úplně chodom... crazy. Jako ty konverzace mimo já, když kámo, si otevřu někde konverzace, ať už pod těma shorts, což jako dělám jako minimálně, ale to jsou, to, to, kámo, Ale kámo, střeli, kámo. Ale jako občas jsou tam fakt jízdy. Já si většinou otevřu ty, které mají jako nejvíc views, že jo? Tak se tam koukám Aho. vždycky, tak tam jsou vždycky jako velký věci, ty jako... kámo, já si vždycky říkám, kámo. Jak, jako kdo těm lidem dal své právnosti, vole. ty vole, to nejde, ty vole. Vemte jim to někdo, vole, dejte jim opatrovníka, vole. Kámo, TikTok je v tomto, v tomto skvělý. Tak TikTok je taky, no, ale to je jedno, jestli to je, kámo, to je Instagram i TikTok, kámo, jakože... Ty, ten, já jsem viděl na Instagramu s tím Pepem teda, já jsem to neviděl na TikToku. na TikTok, na, na TikTok to... vůbec, tam vůbec. Tam na TikToku to ani nechcem vidět, to ani nepozerám na to. Pff. Aha. To by byla půl jedna jazda. To. Jichrán, v jednom, si, jednom si povedal, že keby toto urobil Ronaldo alebo Mbappe vieš aha, s, tým, aha, s tým nadhozením takže by ho úplně zjedli alebo niečo no to si aha. mal vidět. to bylo peklo no a to je fakt jako to ani není něco o čem bys diskutovat. no jasné. Prostě, každopádne uzatvoríme to tuto YouTube časť nejakou pozitívnou správou Haag čelil v roku 2024 v rámci Premier k 224 Petri. strelám, čo je o 8 viac ako každý iný klub v rámci Premier League. Brentford 216 striel, Sheffield 206, Weston 205, Luton 201. Jinak ještě je poslední věc, než půjdeme na hero. Kámo za mě dělo content, co napadl Hebyho teďka, že bychom mohli přečíst komentáře z TikToku a z Instagramu nějaký ty jízdy a zareagovat na to. A to můžeme kámo dělat na hero, prostě, protože kámo to tam jsou velké věci. To bych, já, bych, já jsem pro. No, ale to musíme nějakou urobit, lebo já nemám. No, asi no no se jasný, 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 na TikTok. jasný, jako je potřeba. Asi to neuděláme dneska, ale jakože... Do budoucna, můžeme. No, můžeme jako podřeba. Za mě, za mě jako do příštího klidně podcastu by to bylo super. Jo, to, to si věci. Mm -hmm, mm -hmm, to jsou velké věci. Takže to jsem pro. A z toho budou dobrý výstřižky. <laughs> Ty vole, chcem zahrát tiktak. Můžeme, já mám čas. Uh, tak můžem, můžem. A ah, Henry to právě proto, TikTok to je to bude jízda. No každopádně, díky všem, kdo jste koukali, uh, budeme rádi, že se přesunete na Hero, jak vidíte, máme tady Discord komunitu, a uh, kde řešíme různé věci, streamujeme prostě fotbaly, kluci tam hrajou CS, Tinder, uh, manažer, všechno se tady děje, dějou se tady věci, takže doražte určitě taky, budeme rádi, že se k nám taky připojíte a vy, co jste na Hero Hero, tak se určitě připojíte na Discord, protože to jsou velké věci. Takže tak, takže hezký večer a zatím páčko. Čau tě. Ale prostě, jako je tam potom spoustu hráčů, to je, když se ten hák vymlouvá na zranění. A prostě půlka z těch hráčů stejně hraje, protože byl zraněný Mount celý rok, jako stejně nehrál. Že jako Stejně to je náhradník ve finále, víš. Takže jako nevím, za mě vymlouvat se jako na ty zranění, že máš prostě zraněný hráči, kteří jsou neřeknu riz James, ale prostě Reece James zraněný už pět let, ty vole. Mm. Ten, ten prostě non-stop zraněný, že to není překvapení. Chilwell taky, to není překvapení. Kdo teda pro těba zatím asi zlyhává, že najviac, že je to na triko Toda da Bailey'ho, těch lidí, co to vyberali ty hráčů, alebo na početína, alebo mě, jako oboje, je za mě jako ta, ten výběr kádru je prostě extrémně zvláštní, že utratíš tady miliardu, nemáš útočníka a zárove. Aktuálne už ani obranu, to se dosť intenzívne rieši, že vlastne celá obrana Chelsea je tragická. Ale to by ma právě zaujímalo, lebo aktuálně se si zhodneme, že ak nesleduje série ani tak aktuálně Juventus je fakt prostě ani ťažko nejsť dôvod pusit ten Juventus. samozřejmě je to kvôli tomu hernému štýlu. A otázka potom, že o jakého hráča se tam vieš nejako, prostě nejako oprieť.